No, tak se chystáme na odlet. Pojď, mámo. Já se taky zdravím teda. No, dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Začíná se plnit tady babičky narozeninový dárek. Do těch houkínek takhle, jo, jako tady jedno, tak z druhé strany jsou dvě, tam je jedno a druhý, tak se dá jako do nich dát nohy. To je krásný, hořák máme. To ještě se šroubuje. A jestli můžeme vzít takhle ten pytel. Jo? Všechno musí být vevnitř a vy se musíte držet a k tomu držení jsou tyhle ty růžový voka, které jsou po celém oboru koše. Jo? To už někdo dovnitř, sem lehne. Tak. Druhá noha. Babička. Jako nic. Teď letíme nahoru. Se podívá dolů. Já jsem si to myslel. To bude film, viď? No, tak si to dovezem. Brandis. Jako na dlani, co? Ne, nejíš. No, tam to vlastně. Jo? Vypadák vidět. Jo, máma, Standa, hele. Dáme dole, máma. Hej, Stando! My tě vidíme, Stando!
Takzvaný tichý hořák, on je barevnější, tolik nehučí a my ho používáme, když jsou pod náma koně. Takže oni se strašně bojí ty koně. Takže utečou, jo? No, kdyby utekli, jo, oni jsou schopni se zbláznit, jo, a prostě se tam třeba i pobít. Mami. To je Suclava, ne? Tohle to dolů. Ano. No, tady je to někde poutní místo. No, Suclava. Ano, protože tohle mají ty fotovoltaické články tam. No. Napravo. Tady to je homole, tady to je. Tak co? No krásný. Zámek vlastně tamhle dole. Už je takový bagrovaný pěkně. A ty Litice jsou taky teďkom pěkně vidět. Jo, jak je ten kopeček tam ve prostřed té díry, že jo, tak to je ten Litický hrad. Jo. Tíka, jdou. 50 metrů nad mořem, takže na to krajinou zase nějakých těch 600 metrů. Směr máme pořád na sever a rychlost tam teď klesla na 19 km v zimě. Ne, právě tady. Už jsme zase nad tím pískovištěm. Co bylo tamhle? A pískovna. Pak když začneme klesat, přibližovat se k zemi, ono nás se stočí doleva a začneme se pomalu rozlížet, kde bychom mohli přistávat. Tak tamhle jsou dráty. Byly kamery, veď, nebyly mobily. No, to byly akorát vzpomínky. Přesně, takhle člověk bude mít památku. Přistáli jsme do Botu, což je vlastně tady. Prosím, že ten lokot přeletíme. Černíkovice. Tady je Černíkovice. Jet do Solnice. Tady to samozřejmě nepůjde, protože jak ještě klesnu, tak nás to vezme doleva a přímo na ty velký dráhy. Jo, takže už máte to, máte to ve voku. Protože víte, to znamená, že klesnáme do něčeho, co mi kouká. Já zkusím jenom takhle naklesat, jo? A když to zabrzdí, tak půjdeme dolů, když ne, tak to zase zvednu. Na ty Častolovice. A máme auto. Jsem si měla sundat ty brýle, ne? Máme auto. Takže nebude to vlastně žádný dráma. Jsem sám rád, protože tady máme snad nejstaršího člověka. No počkej, ještě nekříž, ještě nejsi na zemi. Skutečný zážitek. Krásné, že jo? Když jsme nevědomili, kož máme páru. No teda! Výborně! To zvládne, ta leze do lodi a do všeho. Takhle. A teď máme to jednoduše.
Takhle se všichni opřete. To jsme vám měli mamku nechat. Výborný. Teď vám řeknu něco v historii balonového létání. To se datuje do roku 1783, kdy jako první letěli bratři mongolfierští. Oni to ve skutečnosti nebyli bratři, ale byli to dva odsouzenci na smrt, kterým bylo nabídnuto, aby podnikli tuto nebezpečnou cestu. Tedy v té době nebezpečnou cestu. Tenkrát nikdo nevěděl, jestli se dá nahoře dýchat, nikdo nevěděl, jak tam budou udržovat plamen, nebo jak s tím potom budou přistávat. No a tito pánové se nakonec rozhodli, že poletí, protože jim bylo celkem jedno, jestli zemřou pod gilotinou nebo někde v tom baloně. A ku podivu šťastně přistáli, nikomu se nic nestalo. No a později se o této události dozvěděl král Ludvík XVI, který pravil, že nikdo, kdo je obyčejného původu, tak nemůže lítat vzduchem, že to můžou jenom oni, králové, hrabata a jim podobní. A tak se rozhodl dodatečně tyto dva muže povýšit do šlechtického stavu. A od té doby je taková tradice, že všichni, kdo poprvé letí balónem, tak se taky symbolicky povyšují do šlechtického stavu. Takže teď už nejste obyčejní smrtelníci, už jste hraběnky a hrabě z Dobřínova. Ale má taky nalakovaný, no jo. Jo. Dobrý. No a teď musíte tuto láhev vypít do dna, abyste našemu balónu nepřinesli smůlu. Zdraví. Na zdraví. Na zdraví. Taky na zdraví. Na zdraví. Na zdraví. Díky, změním občanku. Paní Marcela, to budete. Ano. Tituly Taky se gratuluji. nezapisují. A teďka hraběnka Marcela z Děkuju. Dobřínova. Děkuji. Paní Helena. Gratuluji. A teďka hraběnka Helena z Dobřínova. Děkuju a moc děkuju za krásnou vaši práci. To jsem rád, že se vám to líbilo. Opravdu, velice. Tak. Dobřínova. Je to upřímně, no. A na závěr.